Jelikož hráči nerespektovali mé pokyny a zabíjeli se místo toho, aby plodili děti, začneme kategorii mou oblíbenou, a to prskavka. Josefku? Kategorie prskavka. Hráči budou mít 30 vteřin na to, aby každý jeden z nich sám, beze slov, zazářil na nějaké vaše téma. Tak. Takže chci 4 hráče. A od vás potřebuji nějaké předměty. Gyrosko. Gyros. To je druh gyrosu? Kebobos. Kebobos. Trampolín. Sněhulák. Sněhulák. Šál. Ještě jeden? Pas na myši. Výborný. Takže začne Jana Trampolína. Že medvěd na kebabosko. Přestávka hráčům pomohla, asi bychom jim měli a časti. Tak hlasujeme. Páně, počítejte, potiskávají.